Běhání je v současné době velmi populárním sportem a kdo má rád výzvy, tak by si určitě neměl nechat ujít štafetový závod Vltava Run. Stále rostoucí popularitu dokazuje fakt, že startovní čísla pro rok 2017 se vyprodala za pouhých 6 minut. Organizátoři se nechali inspirovat podnikem Hood to Coast, což je závod, který vzniknul v americkém Oregonu před 25 lety. Někdy před 5 lety vlastně se vydal první tým podél řeky Vltavy až k jejímu pramení a tuto trasu proběhl zpátky až k Praze a zjistil, že ta trasa je krásná a vlastně dostatečně dlouhá na to, aby takovýhle závod pojala. Během unikátní akce, která probíhala doslova celý víkend z 13. na 14. května, absolvovali běžci během jednoho víkendu celkem 360 kilometrů. Trasa vedla, jak již název vypovídá, podél řeky Vltavy, přes Národní park Šumava, nejkrásnějšími místy jihočeského a středočeského kraje, nebo třeba kolem přehrady Lipno. Své závěrečné putování pak závodníci zakončili v pražském Braníku. Logistika je nejsložitější oříšek tohoto závodu. Převoz závodníků si zajišťují závodníci sami. Cestují ve dvou, případně ve třech týmových autech. A vlastně jeden běžec z auta běží svůj daný úsek a zbytek se v daném týmovém autě přesouvá na další předávku, kde na něj čeká. Tam ho naberou a běží další. Družstva tvořilo maximálně 12 členů a každý z nich běžel 3 úseky o průměrné délce 10 kilometrů. Každé družstvo mělo svého kapitána, který zajišťoval veškeré organizační záležitosti svého týmu. Ale vůbec najít a sehnat 12 sportovních nadšenců je už po manažerské stránce velké umění. Těžko, jako někoho jsem nahovoril kolegou, písal jsem kamarátom, písal jsem bývalým bežcom, spolubežcom z predošlých štafiet, potom jsem napísal na Vltava Run chat, tam sa mi momente do sekundy ozvalo kopec lidí, takže prostě vůbec to nebylo. Na jednej strane to bylo trochu náročné, keď jsem sa snažil sourcovat lidi zo svojho okruhu, ale keď jsem jakoby napsal úplně cudzím lidem, tak ty do toho išli hned, takže prostě vůbec se netreba bát neznámých lidí. Tím, že v téhle skupině nebo v tomhle složení jsme běželi už loni, tak to letos nebylo tak jako těžký, protože všichni slíbili, že se zúčastní znova, takže v tomhle tom jsme to měli letos trošku jednodušší. Více vždycky bojím toho, když se někdo zraní a museli bychom ho nahradit, protože pak schánět někoho, kdo by k nám i zapadl, je těžký. Motivace a příprava pro uběhnutí kolem 30 kilometrů v těžkém kopcovitém terénu za světla i tmy se u jednotlivých účastníků Vltava Run mírně lišila. Atmosféra je tady unikátní úplně, jeden druhý mu všechno přeje, takže ta sounáležitost dává nám starcům možnost trošku omládnout. Když za mnou přišli kolegové a řekli mi poběžíš, tak v tu chvíli to vzniklo. Připravoval jsem se tak týden zpátky, jsem začal běhat a přestal jsem jíst hamburgery a jíst zdravě trošku. Kapitáni uvedli při registraci orientační časy jednotlivých běžců ze svého týmu na 10 kilometrů v terénu. Nejpomalejší týmy tak podle nasazených časů startovaly v šumavském Zadově již od 5. hodiny raní a ty nejrychlejší ve 3 odpoledne. Běžci měli mezi jednotlivými úseky několika hodinovou pauzu. Během ní mohli sledovat třeba i své kamarády na trati pomocí GPS. Na základě informací z navigace nebo přímo od aktéru na trati odhadovali svůj start do dalšího úseku. Máme telefony, takže mám telefon a když něco pípne, tak vím, že se něco děje, když mě se něco děje, když mám krizi, tak jim napíšu, oni mě podpoří. Takže na tohle si nemůžu stěžovat, díky vám za ty mobily. Jo, WhatsApp. Jedna skupina na WhatsAppu a to funguje skvěle. Teď zrovna mi píše zřejmě kolega, že už běží, mám takový pocit. Mezi účastníky závodu se našlo i jméno olympijského vítěze z Londýna, a to Davida Svobody. Moderní pětibojař prožíval na Vltava Runu startovní premiéru. Já jsem tady poprvý, takže nevím přesně, co mě čeká. Trochu jsem si ty tratě prohlížel nebo studoval, abych věděl, kudy to povede, abych někde nezabloudil, tak doufám, že to bude příjemný překvapení. Dostal jsem nabídku stát se jednoho skvělého týmu, který mě mimochodem taky sponzoruje a je to Sparta úplně skvělých lidí, takže jsem využil tu příležitost, že mám tenhle víkend volno a že je krásný počasí a chtěl jsem se proběhnout podél Vltavy. Štafetu po prvním úseku mu předával jeho bratr Tomáš, který se o tom, že se na start postaví se svým dvojčetem, dozvěděl pouze pár dní před startem. Náhodně to měl domluvený brácha se svýma kolegama, kamarádama, lidmi, co ho podporujou a vypadl tím člověk z týmu. Tak před 2 dny se mě zeptal brácha, jestli to můžu vzít, tak jsem to vzal. Já to beru jako součást přípravy, teďka se snažím trochu víc běhat, takže
tady to se mi hodí do přípravy, protože nepředvedu žádný kvalitní jako výkon ve smyslu, že by to bylo rychlý, ale jako naběhám tady nějakých 35 km za víkend a to je pěkný. Další vrcholový sportovec, který se závodu účastnil, byl Tomáš Kraus. Legenda světového skikrosu se dlouhodobě trápí se zraněními. Během závodní kariéry se potkal třeba se zlomenou lopatkou, prasklinou v pánvi nebo třeba poškozenými kolenními vazy. Zdravotní potíže ho bohužel potkali i tentokrát a do svého třetího úseku již neodstartoval. Měl jsem zlomený krček a po těch dvou dlouhých úsecích to nevydrželo a bolí to, takže se bojím, abych opravdu nepřišel k něčemu většímu, než jenom k tomu, že mě to hodně bolí. Vltava Run je závod, který je hodně výjimečný a tady vlastně každý vidí asi tu atmosféru a tady jsem se budu vracet vždycky rád. V druhém dni se už na úsměvech jednotlivých účastníků dala číst únava. O vítězství ale většině sportovních nadšenců nešlo. Velkou cenu mělo to, že v dnešní uspěchané době mohla parta známých, kamarádů nebo třeba kolegů z práce strávit společně dva dny aktivním pohybem v přírodě. Popravdě, jsem viděl 4 úseky, jsem byl nevytěčený tým a tady to byl můj poslední 4. úsek. A úleva, jsem úplně zničený, všechno bolí, téměř bez spánku, takže super. Bylo to náročný, no. V začátku to vypadalo, bylo to krásný, člověk se probíhal tou Šumavou. Měl hezký výhledy a ještě byly síly. Pak přišla ten noční část, ta byla trošku náročnější. Ale taky jsme to zvládli a teď ten konec, toho jsem si říkal, jestli to vůbec vyběhnu. Ty nohy fakt vytuhly, ale... Ukrutný, jedním slovem ukrutný. Ne, od začátku nádherný, krásný, příroda báječná na Šumavě, ale potom, když se načítá ta zátěž jeden úsek za druhým a když pak běžíte ten čtvrtý, poslední, tak už bylo opravdu šílený. Krize ani ne, že my jsme zvyklí, že spolu hodně tak jako obcházíme různý závody a různý akce a rádi sportujeme, takže krize si myslím, že ne. My se naopak podporujeme a když pak běží celý tým, tak si myslím, že je to super. Závod si také nenechala ujít známá česká zpěvačka Eva Farná. Vltava Run 2017 úspěšně dokončila, ačkoliv se po odběhnutém prvním úseku necítila nejlépe. Bylo strašné vedro, já jsem to neodhádla jak s oblečením, tak s tím, že jsem neměla vodu, tak s tím, že jsem neměla čepici, takže jako pro mě úpal a mžitky před očima byly úplně to nejhorší, co jsem si mohla představit a měla jsem pocit, že to musím vzdát po tom prvním. Já jsem neběžela vůbec na čas, já jsem to nebrala jako závod, ale jako osobní challenge vůbec jako 3 měsíce zpátky si pomyslet, že dám zhruba 30 km za 29 hodin, bylo úplně jako nereálné, takže pro mě je to velká výzva. Vítězství nakonec obhájil Beer Mental Team, družstvo složené z amatérských, převážně orientačních běžců, absolvovalo 360 km v neuvěřitelném čase 23 hodin 6 minut a 28 sekund. Za svým loňským výkonem ale zaostali o bezmála 10 minut. My jsme maličko změnili tým a maličko se změnila trasa, takže těžko říct. Bylo to letos takový náročnější, nebyli tady si soupeři z loňska dva, ale letos jeden tým hodně posílil, takže jsme se táhali až prostě ještě 2 hodiny před koncem nebylo vůbec nic jasného, že náročný, no, jako vždycky. Tak párkrát jsme možná se pochybovali, jsme měli třeba 3-4 minuty, ale to jako tady není zásadní, už se závod na 24 hodin, takže spíš pohodě, optimismus. O přibližně 14 hodin déle strávili na trase nevídomí běžci, doprovázeni osobními vodiči z nadace Leontýnka. V cíli sklidili zaslouženě největší ovace. Zúčastnili jsme se po třetí a samozřejmě to bylo úžasný, byl úžasný tým a všichni vlastně od začátku až do konce prostě bojovali, co to šlo. Byly tam úseky, hlavně teďko ten poslední, co jsem běžel, ten 27. byl hodně do kopce, asi 4 kilometry a pak tam teda ty seběhy, kde to bylo prostě terénem a bahnem, tak trošku náročnější, ale měl jsem dobrýho vodiče a ten byl skvělý. Je to hodně o tom vodičovi. Vodič vám vlastně říká změnu podkladu, ať je to asfalt, kameny, kořeny, je to hlinitá cesta, zatáčky a vlastně i třeba hlásí stoupání, klesání a vlastně i tak nějak si cestou popovídáte. Jsme hrozně rádi, že tento závod Leontýnce pomáhá a věřím, že i nadále bude pomáhat, protože budu strašně rád. Hlavním posláním nadace je umožnit právě nevidomým integraci do společnosti, což se mezi 300 týmy rozhodně povedlo. Pátý ročník Vltava Runu je u konce a všichni účastníci, ať už minulí nebo budoucí, se už můžou připravovat na ročník další.